Po osmé se na konci prázdnin sešli ve Vřesině na letní slavnosti, aby zakončili dvouměsíční období radovánek, ale zároveň oslavili desetileté výročí. Ukončení prázdnin je obecně akce, kdy obyvatelé tady připravují různou zábavu, různé zpestření pro další obyvatele. Já bych vás chtěl taky co nejsrdečněji přivítat. Když jsme to počítali, scházíme se už po osmé od roku 2009. Opět jako každý rok bylo postaveno improvizované pódium, kde se představilo mnoho zajímavých interpretů. Přišla k nám. Pozdní sběr je už legendární vřesinskou kapelou, která se sestává jak z mužské, tak i z ženské části. Mají velice krásné písničky a jsou ideálním zpestřením pro takovýhle druh akce. Věřím, že si každý najde tu svoji část. Program bude nejenom na pódiu, ale bude, tak jak hlásí, bude všude i v okolí. Podporu této činnosti vyjádřil také starosta obce Boletice a zároveň předseda Sdružení obcí Hlučínska, pan Herbert Pavera. Ve Vřesině u Hlučína jsem poprvé na jejich nádherné akci v rámci ukončení léta, kterou dělají už několik let, a myslím si, že to dělají výborně, protože když jsem dostal od paní Šandalové program, jaký mají na dnešní večer, tak musím říct, že to mají přesně minutu po minutě sám program a soutěže pro děti, stánky, hudba, tanec, no prostě výborné, moc jim gratuluju. Program však probíhal i mimo pódium, kde bylo postaveno mnoho stánků s občerstvením, ale vyrostlo zde také mnoho atrakcí pro děti. Jednotlivé složky tady mají svoje stánky, ve kterých připravují jak nápoje, jídlo, je tady možnost vidět i nějakou tvorbu, je tady pán, který vyrábí ze dřeva různé výrobky, pan Černík. Všichni společně navíc mohli posedět a užít si odpoledne plné zábavy a dobrého jídla. Máme tady jak zřesiny, spolky, jo, které se aktivně podílejí a vystupují zde na této akci. Máme zde i skupiny, které jsou profesionální, ať to jsou hudební skupiny, nebo po případě skupiny, které se zabývají zvířatky, jako jsou koně nebo psy. Nic se neboj a vem si něco od ní. Občané tuto akci navštěvují v hojném počtu. Za roky konání se již přesvědčili, že se jedná o skvěle zorganizovanou událost. Měli jsme tady Dog Agility, měli jsme tady Voltage. Je to tady všechno dělané hlavně pro lidi. Co bylo hodně zajímavé, tak bylo zpestření programu klubem z Albertovce, kteří sem přivezli koně a předvedli krátkou Voltage a následně potom si lidi aj mohli dokonce na tom koni zajezdit, takže to bylo velice, velice příjemné, hlavně pro rodiny s dětmi. Měli jsme tady jak cymbalovou muziku s tanečním uskupením, tak samozřejmě teďka tady máme i něco orientálního. Máme tady skupinu tanečnic, které představují břišní tance, takže je to určitě pro mužské oko velice zajímavý pohled. Kromě břišních tanečnic, což je spíš jakoby pro mužskou část, tak tady máme i účinkující kulturisty, takže já si myslím, že i dámy si přijdou na své a bude to určitě velice krásné zpestření pro tu něžnou část tady tohoto osazenstva. Starosta vyjádřil své velké díky kulturní komisi, která se pod touto akcí úspěšně podepsala. Já myslím, že s odstupem dnešního času, že se dá tato akce hodnotit dneska na výbornou, bylo fůra lidí, myslím, že spokojně odešli všichni. Program byl nadmíru pestrý, bohatý, každý si mohl najít to svoje a věřím, že lidi odešli spokojení. Ze Vřesiny Markéta Plačková.